Ahoj, děti. Na straně označené pl, plný čtverec, pokračujeme druhým cvičením. Přečtěte zadání. Přečti a napiš. Tak, co tady mám číst? Vidím tady dívku, která má od úst bublinu a. Něco říká dívce, která se jmenuje, pomocte mi, Ola. Může jí oslovovat, může na ní volat. Takže jak zavoláme na Olu? Ano, fajn, děkuji. Olo, takže chci napsat slovo Olo. O, lo. Takže nejdřív je jenom kytička. O. A potom je slabika lo. Takže motýl. A zase kytička. A protože na někoho voláme, tak je tam vykřičník. Tak a ta tečka je na lince. Takže na olu, na dívku, která se jmenuje. Ola, voláme Olo. A nyní byste sami mohli zjistit, napsat, jak chlapec volá na tuhle tu dívku, která se takhle jmenuje. Prosím, přerušte video, vyřešte a vraťte se, řešení porovnáme. Děkuji. Tak čtením jste zjistili, že dívka se jmenuje Ema. Chlapec na ní volá. Jak? Emo. Výborně, děkuji. Tak jak jste to napsali? Rozdělili jste si slovo emo na slabiky. E. Mo, takže nejdřív je tady jenom kytička. E. mo. Motýl má letí na kytičku e mo, mo, o. A protože volá, tak je tam vykřičník. Tak a schválně, ještě se podíváme tady na řešení, to je trošku zmenšíme, takže tohleto olo máme správně. A emo máme také správně. Paráda. Lehké cvičení, ale možná, že dalo zabrat. Ale vy jste to zvládli. Gratuluju.